Ještě lepší, krásné, mírně pozdní sobotní ráno. Dovolte mi, abych vás přivítal všechny na dnešním úvodním programu letošního 62. ročníku chodských slavností. Začneme ho trošku netradičně. Chtěli bychom tento program věnovat dílu a odkazu Jindřicha Jindřicha. Pravda, sepsal 1400 písní a 4000 nápěvů, ale 4000 textů, ale my bychom se rád věnovali té části tvorby Jindřicha Jindřicha, kterou věnoval pěveckým sborům a klasické hudbě. Bude se vám to zdát trošku nepatřičné na chodských slavnosti, jestli byste rádi slyšeli dudy a jiné hudební nástroje, lidové, chodské, ale ty přijdou v pozdní ráno a v pozdní odpoledne. Takže dnešní romantické ráno jsme zahájili chodskou hymnou Bulačina, kterou zhudebnil Jindřich Jindřich u příležitosti ne tak veselé, jak se zdá být, ale u příležitosti pohřbu Jindřicha Šimona Bára v roce 1925. Od té doby se zpívá na všech významných událostech se sborem Canzoneta, který dnešní program bude provázet po svých cestách po střípkami krásných lidových písní chodských. Jsme zpívali tuto hymnu v Belgii, kde jsme byli hosty. A představte si, že když jsme oznámili, že zpíváme chodskou hymnu, povstal všechen lid, který se zúčastnil toho krásného programu. Takže dovolte mi ještě jednou, abych vám popřál mnoho hezkých zážitků, nevšedních samozřejmě, které v podání Canzonety a jejich hostů uslyšíte. Tytli, tytli, tytli dom, dávala se
She
Jindřich se pokoušel, stejně jako tady Jakub Ošmera, získat studium na Pražské konzervatoři, což se mu nepovedlo. Za to náš mladý nadějný umělec ty zkoušky udělal. Jakub je vítězem několika pěveckých soutěží a studuje klasický zpěv. Přesně to téma, které dnes vám předvádíme. Jindřich, v té době, kdy dělal talentové zkoušky na Pražskou konzervatoř a nebyl přijat, musel bohužel odejít a pokračovat ve šlepích svého otce Alojze Jindřicha a vystudovat pedagogickou školu v Soběslavi. I tam to neměl lehký. Cestou, když jel na zkoušky, ve vlaku ztratil klobouk a následně přijel na zkoušky pozdě. Takže mu nezbylo nic jiného, než koupit pěkný puget, dát pár pokrlat, poklonit se paní řídící a díky tomu se dostal na pedagogickou školu. A dnes díky tomu taky máme všechny ty významné díla, které dnes můžeme předvádět. Jindřich, jak jste si všimli těchto úprav, které zpívala teď kanzoneta, ty jsou z dob kolem roku 1910 až 20, což znamená, že jsou 100 let staré téměř a přesto velmi aktuální a velmi krásné. Kuba Ošmera vám zaspívá písničky Když jsem já šel od hubičky a ten panský mosteček, které zvlášť napsal upravil pro mužský pěvecký hlas. Takže přeju hezký zážitek. Srdíčko štým.
Jesenička, štyri oči, budu plakat ve dne v noci. Teď jsem vám přivedl na scénu krásnou mladou zpěvačku ze středu Canzonetti, takovou malou perličku, která osvěží dnešní koncert, a to písničkou, velmi nádhernou a krásnou, zamilovanou, Vít Martino. Stejně jako si ty? Asi ano. Vletíla husička. Yeah.
Jindřich Jindřich chodil po chodských vsích již od 13 let s Jindřichem Šimonem Bárem a zapisovali a sbírali písničky. Dokladem toho je i tato, protože chodili nejen po poutích, svatbách, přástkách, ale chodili také v polích, lukách, v lesích a koukali, kdo hvízdne a kdo si zaspívá. A tuhle písničku zrovna tak zapsali na trávnicích kolem Postřegova. Teď vám zaspívá krásné trio z Canzonetti. Jedna hezčí děvčina než druhá, pěvecky, teda hlasově ještě hezčí. Já jsem se hužála a vyrostla mi bílá růže. Nezadržujte slzy. Po absolvování pedagogické fakulty v Soběslavi se Jindřich podvolil dalšímu vzdělání, a to u profesora Karla Hofmeistra ve hře na klavír a v kompozici Vítězslava Nováka. Sám Jindřich byl vynikající, ale vynikající virtuos, sehrál za svůj život celkem 900 koncertů a jeho kompoziční tvorba obsahuje mnoho úprav pro pěvecké sbory z hudebně písně a básně Jindřicha Šimona Bára, Hejdukovy básně, Kášterského. A mohl bych pokračovat ještě dál, ale teď už nastoupila Canzonetta, tak bych jí rád předal slovo, aby vám zaspívali další část krásných úprav Jindřicha. Jsem rád, že se můžeme vrátit v čase. A myslím, že by mistr měl velkou radost ve společenství těchto krásných děvčat, ve společenství toho perfektního publika. A rád by vám připil červeným vínem, jak to měl velmi rád. Na zdraví.
očima se neviděla takovýho kapána, aby on se kapláru má s naší káčí za kamna. Přišel na ní pan faláš, co kapláne, co děláš, že se chodíš modlívat, i se skoukáči přebíháš. Přišel na ní pan faláš, co kapláne, co děláš, že se chodíš modlívat, i se skoukáči přebíháš. Jak živa jsem neviděla takovýho kaplána, aby on se potuloval za dívčaty do rána. Hý, kapláne, co děláš, že s dívčaty zahráváš? Kyrie eleison, leison, já se modlím, nebíjáš. Hý, kapláne, co děláš, že s dívčaty zahráváš? Kyrie eleison, leison, já se modlím, nebíjáš.
skáčíme. Jindřichovým významným dílem nebyly jenom kompoziční úpravy chodských písní, ale především jejich sběr. Jak se uvádí, přišel v podstatě v hodině 12., kdy už po všech těch převratech a přesmicích v úpravě našeho státu, kdy jsme se osamostatnili a kdy bylo všechno to, co bylo staré, špatné, to bylo Rakousko-Uherské, přišel a od 20. let chodil po chodských sích s Eliškou Přibylovou a sbíral chodské písně, aby je soustředil do 9 chodských zpěvníků. V roce 1926 vydal první 4 zpěvníky, na které mu přispěla Československá akademická společnost. A další díly, 5., 6., 7., 8. a 9., vydával ze svých vlastních skromných prostředků. Díky tomu máme dnes to, čím se můžeme chlubit, a tím a to, co dělá chodské slavnosti chodskými slavnostmi. Náš region je jeden z nejbohatších v tomto směru, protože žádný region nemá podobně zpracovaný národopisný soubor těchto lidových zvyků, tanců a písní. Vedle své písňové sbírky soustředoval Jindřich artefakty, sbíral chodský nábytek, sbíral obrazy. Dokonce největší sbírka podmaleb na skle je u nás na Chodském hradu, v počtu 14 tisíc. Dokonce budete mít možnost a chuť, zajděte se podívat do nově otevřeného nebo opraveného muzea Jindřicha dole pod bránou. Jeho následnou a nejdůležitější tvorbu představuje soubor národopisu, který uspořádal do knihy Chodsko a která je vlastně dnešním průvodcem pro všechny, kteří se národopisem na Chodsku zabývají. To slov máme tady znovu Martinu Vachovcovou s ještě krásnější písničkou Až půjdou Romové nebo Cikáni. Asi necháme to tak, jak to napsal Jindřich, až prů cikání. Rozdává obrázky ruce
váže, já na to kázání taky půjdu, o jeden obrázek prosit půjdu. Já na to kázání taky půjdu, o jeden obrázek prosit půjdu. Klenecký pan Faláš dobrotivý, on mi dal obrázek ten bůl živý. Klenecký pan Faláš dobrotivý, on mi dal obrázek ten bůl živý. Kam já ho u Boha, kam já ho dám, já pro něn místečka nikde nemám. Kam já ho u Boha, kam já ho dám, já pro něn místečka nikde nemám. Ty klenský chasníci podhodný jsou, podvádí dívčátka, jak jen můžou. Ty klenský chasníci podvodní jsou, podvádí dívčátka, jak jen můžou. A když je podvedou, utečou pryč, oni se nevrátí do smrti víc. A když je podvedou, utečou pryč, oni se nevrátí do smrti víc. V loňském roce jsme uváděli pod branou pořad o Jindřichovi Šimonovi Bárovi, který byl velký a současník přítel Jindřicha, a který jsme komponovali jako povídání o našem sousedovi Jindřichovi Šimonovi Bárovi. To samé jsme chtěli udělat o Jindřichovi, protože do rodného Klenčí se oba rádi vraceli. Ten program, který jsme loni připravovali, nám provázel farář Klenský, Libor Buček. Dneska jste o něm tady zaslychli teď tu krásnou písničku. On vždycky, když slyší písničku o farářovi, tak se začervená. Že? A krásné bylo, že než jsme ukončili program, který byl plánován do 17:30, tak se pan farář ve 17:15 zvedl a říkal, promiňte, já mám mši. A odešel. Jindřich velmi rád v době, kdy mu byla propůjčena titul nebo hodnost národního umělce v roce 1957, považte, že to bylo v 81 letech, a těšil se významnému a výtečnému zdraví. Rád jezdil do Klenčí, kde mu 5. března, vždycky na jeho narozeniny, udali malou slavnost, tam se zvali všechny zastupitelé obce, kam pozvali všechny známé chodské trio a jiné. A po těchto návštěvách byl velmi rozjařený pan mistr a uváděl a rád dělal projevy. A tenkrát po tom podobném projevu odcházeli dva zastupitelé z toho krásného večírku a ten podíval, víš, co říkal mistr, víš, co říkal? No, teď zrovna tady neřeknu, ale do smrti na to nezapomenu. Teď vám s dovolením s Kubou zaspíváme jednu písničku, protože mistr nepsal jenom úpravy pro jednohlasy, ale i pro dvojhlasy, takže ji zkusíme společně.
Při 18 let v červenci dospěl. Přesto ta písnička, kterou teď bude zpívat, zní, jako by byl zkušený matador, co se týká žen. Vyčleněná pro vaše potěšení bohužel utekla. Kdo to nestih, bude se muset zúčastnit dalších programů chodských slavností, aby se trošku poveselil a splnilo se mu jeho přání a z chodských slavností odcházel s nadšením. Dnešní program tedy definitivně končí. Dovolte, abych se rozloučil s vámi a nebo jménem pěveckého sboru Kanzoneta pod vedením Marušky Hanačíkové, která tu není, v zastoupení Olgy Holoubkové. Bývá s dobrým zvykem, že se představují všichni umělci, ale nemáme tolik času, bohužel. Jsme trošku svázáni, takže alespoň ty, které děvčata, která zpívala solově, Martina Vachovcová. Marákovská Jiřina Johánková Perniklová. Katka Tremlová. Hlavní motor celého tohoto programu, která nás honí a všechno dává dohromady. Abych nezapomněl na Kubu Ošmeru. Kde pasi, Kubo? Tady. Doufám, že ho budeme mít možnost slyšet i na dalších chodských slavnostech, že nespichne a nezanevře na naše jednoduché pořady v lidovém tónu. A na závěr bych si s vámi, nebo bych vám rád dal hádanku. Uvedeme písničku, kterou kdo ji pozná, tak se může přidat. Kdo ji nepozná, tak může třeba sebou vrtět, nebo hejbat lavičkama, nebo jiný
předvádět jiné pozbuzující pohyby. Takže s dovolením. Je to v trošku jiném tónině, než na jaký jste zvyklí, nebo na jaký budete zvyklí tady na ostatních programech chodských slavností. A ta tónina, když vám vleze do ucha, tak to bude dobrý. Takže, Milátko, jedeme. Vavřinečku, stojíš na pěkným kopečku, vycházejí vady z tebe, jako andělové z nebe. Vycházejí vady z tebe, jako andělové z nebe. Vypadá to, že mnozí neuhodli. Těším se s vámi na dalších programech chodských slavností a na dalších programech kanzonety pěveckého sboru z Domažlic. Na shledanou.